Čau, vítám tě u dalšího videa z Clash of Clans. Dneska se mi konečně dostavila ta 10, takže se zkusíme, nebo spíš zkusíme, něco si postavíme a no, mám ta 10, jdeme budovat. Můj merch je pod prvním odkazem popisku a jdeme se na to vrhnout. Čtu si vaše komentáře a už delší dobu mi píšete, že jsem byl dřív jako menší, energičtější a že ty videa byly takový, že víc měli větší šmrnc, jo, protože jsem v nich asi víc křičel nebo nevím. A jako já to vidím jenom na těch pozdravech, jo, protože podívejte se, jak dřív vypadaly úvody v mých videích prostě, jo. Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u další videa. Já teďka přijdu a řeknu čau. Máme tu další video, nebo čau, vítám vás u dalšího videa. A předtím to bylo, že zdravím všechny, moje jméno je Ogi! Ne, jako teďka jsem si to jenom snažil napodobit a já jsem si připadal tak strašně debilně. Doufám, že mě nikdo neslyšel tady, jo? Teďka. Jako, to jenom bych chtěl tak jako objasnit, že lidský názory a pohledy na věci se mění. Lidi se mění, mění jich názory, to jak vystupujou, měním se i já, změnil jsem se. Jestli jste mě rádi viděli křičet, tak si asi pusťte ty starší videa, dneska takhle křičet nemíním. Tak jako tak, nebudem to dál zdržovat, dneska tady máme Town Hall 10 uprostřed Max Lee Town Hall 9 basky. No. Ahoj. Uběhly asi tak 3-4 dny a já jsem se vrhl k editaci tohohle videa z Clash of Clans. Zjistil jsem, že se vlastně nenatočilo, takže video z Clash of Clans není. Mně se prostě nenatočila hra, takže se mi natočila jenom webka. Není třeba to dál vítat, je to nezvyk, protože jsem tady usedl a mám vlastně rovnou pokračovat v rozdělaném videu, ale to video se mi líbí tak, jak jsem ho rozdělal, takže v tom hodlám pokračovat. Ještě než teda skočíme do hry a ukážu vám, co je novýho a takhle, tak mě zaujala jedna věc a to ta, jak vy, kleškaři, dokážete projevit zájem o to, že chcete další video z Kleška. Mě to vyloženě mile potěšilo, překvapilo, protože vždycky, když kouknu do komentů, ať už je to kdekoliv pod jakýmkoliv videem, pod jakýmkoliv příspěvkem na YouTube, všude si píšete o Clash of Clans. Fakt jako máte o tom mega zájem, já jsem na to strašně rád. A děkuji vám za super feedback, proto tady jsou další videa. A jo, ten like fakt dej, protože to fakt, to pak ukáže, víš, že jako se ti to video hodně líbí a mně se pak líbí to, když se to video líbí tobě a no, dej like, vyřešíš tím všechno, ok? Vracíme se teda k tomu, kde jsem skončil, nevím, kde to bylo. Tak jo, nacházíme se teda, to je tak divný, ach jo, nacházíme se teda na mojí Town Hall 10 base. Neptejte se mě, proč tady svítí ty tři lávové zdi, já jsem za to nechal 6 mega elíků a teď ten elík strašně potřebuju a nevím, asi jsem prostě jenom chtěl flexit s tím, že mám lávové zdi, já fakt nevím, proč jsem to udělal, ok, nechte mě bejt. Seberem dárky, seberem goldy, seberem elíky, teď kleško fakt hraju, ok, a jsem tady vždycky. Každý den, tak půl hodinku minimálně, protože útočím, lootím, stavím především, protože od Town Hall 10 přibyl jeden X-Bow, jedna Inferno Towerka, jedna Arch Towerka, jeden Kanon, Bomb Towerka, Dark Elixir Drill, nějaký trepky a 25 zdí, který můžete vidět tady takhle kolem vystavený, jsou zatím jenom na sedmičce a zatím to tak nechám, protože jako vrhnout se do upgradeu 25 zdí, to je v tuhle chvíli celá sebevražda, když tady mám jedničkový Inferno a jedničkový X-Bow a čtyřkovou Archer Towerku, takže tomu dám určitě teďka přednost. Věc, která je ale úplně super, jsou Clan War Leaks, ze kterých získáváte tyhle ty pointy, tyhle ty League Medals, League něco, nevím, jak se tomu říká, prostě máme tady League Shop, v tom League Shopu můžeme kupovat za leak něco, za nějaký leak věci. A ty věci jsou fakt echt super, protože já tady mám teďka 186 těch věcí, já prostě nezjistím, jak se tomu říká. Bože. Jestli někdo víte, jak se říká těm zlatým věcem, tak mi to prosím hoďte do komentů, protože já jsem fakt ztracený. Mám jich 186 a třeba takových 2,5 milionu elixírů mě vyjde na 25 těchhle z těch. Já jsem bez toho slova úplně ztraceného, potřebuju v těch větách, krucifix, budem tomu říkat medaile, jo? Tak já jsem bez těch medailí úplně ztracený. Ne, no, já mám medaile. Věc, kterou ale určitě koupím, ne, tak už vlastně nepotřebuji. Já jsem přemýšlel, že koupím Hammer of Building, koupím to kladivo, ta věcí, že jo, za který bych dal teda 120 medailí, ale máte za to instantní postavení a zaplacení nějaký budovy, kterou si vyberete. A já už jsem ale všechno postavil.
Včera jsem dal stavit poslední inferno a říkám, tyjo, to bych mohl koupit tu knížku a nemusel bych tady teďka hodinu sedět a lutit. Ale ne, já nechci utrácet ty medaile, já je potřebuju na video a utratím to až nějak ve videu. Takže hej, video je tady a jde se utrácet. Zapouštět se mi to úplně dávat nechce, protože ty získáte v Clan Gamesech a tam jich fakt jakože dost se jich tam točí v těch lutech. Spíš budu chtít koupit Wolleringy, protože Wolleringy jsou fakt super a pak na takový ten třeba kolikátkovej? 10. level zdí, se to fakt jako mega hodí. Bohužel na ten 11. level už to stojí 2, jedna zeď, což je docela slušný problém, ale na ten level 10 mi to určitě pomůže a případně to použiju ve vedlejší bejsce, kde je taky docela jako zájem o ty Wolleringy, takže nebude problém s nima. Takže o ně nouze určitě nebude. Další kladiva, který bych mohl koupit, to máte zase instantní upgrade a zaplacení nějakého hrdiny, ale to stojí 165 a to už je třeba jako brutální suma. Hammer of Spells, to samý se spellama, building jsem říkal, Hammer of Fighting, to je zase to samý, akorát že s trupou v laborce. Ale taky, dáte za to 120 medailí, což vy nechcete. Sochy stavět taky nechcete. Champion socha? Jasný, určitě bych za to dal 2000 medailí. Určitě koupím teda Wolleringy, furt nějak tak přemýšlím, kolik jich koupím. Koupím jich nejspíš těch 20. 20 jsem jich koupil, takže jsem utratil 100 medailí za 20 Wolleringy. Ale využiju, jak jsem říkal, to s těma spellama, přece jenom si koupím jeden Builder Potion, ok? Nechce se mi dávat tyhle ty medaile za goldy ani za elíky, protože přece jenom dáte si pár eteků, vyděláte si na to jinak svým způsobem, takže nechci za to utrácet. Builder Potion se mi teďka fakt hodí, protože já mám jenom 4 buildry, jsem velice inteligentní. Já mám totiž jenom 4 buildry a všichni 4 buildři pracujou. Takže to boostnu, ten boost trvá jenom hodinu. Ale je to desetinásobný zrychlení. Jak vidíte, tak baraxy jsou teďka v nějakém světle. Builder maká. Kmína bude hotová za 5,5 hodiny. Uvidíme. Já to teďka zase slavě nedokážu a ani vlastně nechci počítat, takže uvidíme třeba, kolik bude kmíně zbývat na konci videa. Jak na to tak koukám, mám natrénovanou armu. A ještě bych vám mohl říct, co teďka upgradeuju, ok? Upgradeuju laborku, protože si myslím, že to je jedna z nejdůležitějších věcí hned po upgradeu Town Hall. Samozřejmě mimo defenzivní budovy, tak je to jedna z prvních věcí, co si myslím, že by mohla být upgradenutá, protože s tím samozřejmě souvisí šílená utrata elixíru za trupy, protože trupy jsou tak nějak jako základem všeho, minimálně teda útoků, že jo, logicky. Asi vám jako laborka nepomůže, když vám bude někdo útočit na bejsku a bude jí totálně drtit, to fakt ne, jo. Ale jako jinak je laborka skvělá věc a myslím si, že je úplně úžasná a měla by se co nejdřív upgradeovat při upgradeu Town Hall. Moc krát jsem řekl upgradeovat, sorry. Clan Game si běží, zbývají 3 dny a 13 hodin, takže tam budu muset taky něco nahrát, ať aspoň ty odměny seberu. Sorry, klane. Já jsem docela jako líný hovado, co se těch Clan Gamesů týče, ale hej, tentokrát fakt zaberu. Aspoň těch 500 bodíků tam nahraju. Slibuju. Pane bože. Máme 800 000 goldů, což znamená, že můžu upgradeout další zeď. Použiju Clock Tower Boost. Co se děje teďka v mojí druhé bejsce? O tý jsem, myslím, že v minulém díle ani nějak nemluvil. Už delší dobu jsem nemluvil o své druhé bejsce. Druhá bejska je momentálně na maxu. Všechny defenzivní budovy jsou na maxu, všechny trepky jsou na maxu, storage jsou na maxu. Jediná věc, která není na maxu pro můj level Town Hall, nebo Builder Hall, chcete-li, což mám teďka teda pětkovou, tak je Gemina, tu mám jenom na 4. A to je všechno. Pak už mi tady teda jenom chyběla Battle Machine a ta se teďka upgradeuje, takže super. A až se doupgradeuje, tak bude prosím pěkně na 5, což bože můj, konečně budu mít abilitku a ty útoky budou vypadat úplně jinak, na co se fakt třeba extrémně těším. Takže poslední věc, která mi teďka zbývá, jelikož samozřejmě i já jsem zapomněl, mám tady achievementy, ale dořeknu svoji myšlenku. Jelikož samozřejmě i trupy mám na maxu, tak poslední věc před upgradem tahnout, co mi tady teda zbývá, je ta gemina a zdi. A zdi mi tady zbývá už jenom pár, to vidím raz, dva, tři, čtyři řady, což znamená 4x800 000. To je 3 200 000. To už zabere jenom pár dní a za chvilinku budu konečně upgradeovat na Builder Hall 6 a už budu mít Flamethrower. Bože, mají úplně všichni a já jsem úplně zaostalý v té druhé base. Fakt ale jako šíleně zaostalý. No nic, vraťme se na hlavní baseku, o té je hlavně dnešní video, protože máme tamhle desítku, že jo. Nevím, co bych tady ještě tak jako ukázal u té tamhle desítky jako. Pustím vám příjemnou hudbu, můžete se na tamhle desítku dívat se mnou. Builder makaj, koukám, že z Queeny
Už uběhla více jak půl hodina a to se tady vykecávám teďka jako možná 2-3 minutky max, což jako docela jako wow, hustý. A teď konečně ty achievementy, já jsem na ně úplně zapomněl, odemknul jsem si je před pár dnema taky a já si tyhle ty větší věci vždycky nechávám na video, takže pak na to během raní zapomenu. A mám tady achievement Treasurer, což je achievement za to, že jsem sebral 100 milionů goldů z truhly, to jsem sebral 100 milionů goldů z Treasury, nevím úplně přesně, jak přeložit Treasury, Google, hej Google, pomáš mi prosím. Pokladnice. Díky. A jak jsem říkal, mám teda natrénovanou armu, bohužel nemám Queenu, protože se mi upgradeuje a z Queeny už uběhla další zase čtvrt hodina. Já vám říkám, že až mi skončí tady ten boost, tak Queena už bude na 17. Mimochodem chtěl bych upozornit, teďka se fakt snažím, upgradeuju ty heroy. Neříkám, že budou na maxu za chvilku, protože mám pocit, že max level heroů pro tamhle 10 je 40. Tak to nepřipadá v úvahu, budou tak na 20, jestli se jako vůbec zadaří. Ale hej, od minulého videa jsem s tím zase trošku pohnul, protože Queena už je teda na skoro 17 a King je na 16. Já jsem se úplně těšil, jak budu dnešní video utrácet ty miliony, miliony goldů, miliony elíků, všechno tohle z toho poteče prostě do nějakých budov a hej, bohužel technika selhala a jako do dneška mi tady takhle teče slzička, vám říkám. Jsem rád, že se dochovala aspoň ta webka, jsem víc radši, že se dochovala webka. Kdyby se nedochovala webka a dochovala by se hra, tak bych byl ještě smutnější, ale takhle aspoň máte ten můj zvláštně vypadající obličej a můžete se podívat, jak happy jsem byl, když jsem tu tamhle desítku viděl dostaveno. No nic, našel jsem si oponenta při tom, jak jsem se tady vykecával, 500 000 a víc od každého, to je super, už mi zase běží čas, už to zase zdržuju, prodlužuju, takže dáme peku sem, šoupneme tam vizárdy, teď tady otevřeme cestu, doufám, že to k něčemu bude, no nevím, okej. Okay. Jedou. Mně jde hlavně asi o ten loot, takže mi to vlastně nějak tak jedno, jestli se to nepovede. Každopádně hodím všechny zbylý vizardy a peky semka. Tady to ragenu. Doufám, že ty peky už se teda vlezou dovnitř, tady se to nějak tak i otevřelo. King je pod infernem, ale to inferno není single target, ale multitarget, takže vlastně to toho Kinga nezabije, jenom ho to tak jako olizuje, chápete? Úžasný výběr slova. Přemýšlím, kam hodit svůj poslední rage spell, hodím ho asi někam semka. Takže z toho vlastně všichni utekli a měl jsem si ho savenout, super nápad, ale jako jo, vylutil jsem tohle z toho týpka, i když teda ten útok je naprosto katastrofální, musím říct. Já bych vám měl někdy do videa prostě pustit jenom nějaký svůj povedený prostě, co jsem nahrál mimo kameru, protože prostě já pak zapnu video a předvádím tady takovýhle humusy prostě. Tyhle vizardi by ještě mohli vzít ten Dark Elite, prosím. No ten mi jde od Archeta do ruky, že piu, piu. Vizardi v prvním, hezký. King ability, málem jsem to nestihl, ahoj Kingu. Pardon, tady už bejt nepotřebuješ, takže tě vypnu z bitvy. A jako jo, nalutil jsem 500 000 pohárku, není nejvíc, ale je to samozřejmě jenom one star attack. Já jsem spokojený. Cítím nějaký prašule, ale ne, nemůžu jít do žádný competition. To by se mi tam vysmáli. Mně stačí, že už se smějete vy v těch komentářích. To by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud je, tak ho nezapomeňte určitě pozitivně ohodnotit v podobě lajku, případně odběru, pokud ještě nemáte. Pokud si chcete koupit můj merch, navštivte první odkaz v popisku, tam koupíte jak trička, tak náramky, já budu jedině rád, ty určitě taky, potěšte tím nejen sebe, ale i své blízký, protože můj merch je super. Jakože fakt super. Dostali jsme se nakonec z dnešního videa, díky moc za zhlédnutí, uvidíme se zase příště a